Tak já můžu to dát takhle. Tak já jsem spokojený, že jsme dneska vyhráli. Myslím si, že po tom výkonu, který jsme předvedli v Jihlavě, tak jsme celý týden na tom pracovali. Řekli jsme si nějaké věci. A prostě jsem rád, že upozorňoval, že takovýhle víkend se nesmí opakovat. Myslím si, že jsem dneska já žádnou chybu neudělal. To je jediné, co vám říkám. Pane Nega, věříte tomu, že jsem neudělal žádnou chybu dneska? Ne, ne, ptám se. Ne, myslíte si, že jsem udělal nějakou chybu? A v Jihlavě jsem udělal chybu? Jestli tady máte před sebou trenéra z pravěku, že 20 let takovýhle metody, který má tenhle ten trenér, si dovolíte napsat ve svým věku, to se na mě nezlobte. To by mě to uráží. Mě to uráží od vás. Že když půjdeme ven a vemete si balon, tak třikrát nedáte žongl. Třikrát ho neudržíte ve vzduchu a vy mě budete urážet v novinách, že jsem trenér z pravěku, že jenom říkám, hrajte po křídlech. Co si to dovolujete? Já vám řeknu, není vůbec žádná úcta k trenérům, jakýmkoliv. Jakýmkoliv, to vám říkám. A nad tím se zamyslete. A jestli máte nějaký vroubek z Teplic, tak jste zakomplexovaný a vyřiďte si ho někde jinde. Ne se mnou. To vám můžu říct. Máte, máte. Přiznejte to aspoň. Nebuďte aspoň, nelžete. Pane Jak, já vám neřekl o výkonu nic. Vy jste řekl, že jsem za tu chybu mohl já, že nemohl Holek ani golman. Že rada nevědí hráči, co mají hrát. Jak si tohle můžete dovolit? Nezlobte se na mě. A můžete na mě koukat, může mě někdo vyhodit. Nikdy jsem to nedělal a nikdy bych si to nedovolil. Mě by táta zbyl, kdybych si dovolil někomu staršímu takhle hodnotit. To vám můžu říct. A myslete si o tom, co chcete. A teď nemůžete natírat v novinách, jak chcete. To vám říkám upřímně, úplně upřímně. A možná, že na tu svoji férovost jsem dojížděl. Ale teď už 60, pomalu 60, už necuknu. To vám můžu říct. Aby někdo napsal do novin, do sportu, ty děláš tomu Radovi antré, ty děláš tomu Radovi antré, najděte hráče, který řeknou, ať o mě napíšou to špatný, jenže vy jste žádný nenašli. To bylo to špatný. Takhle vám to říkám úplně otevřeně.